Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Rozkecána, klasický vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. No a máme tady další týden, další fantastický fotbalový týden za náma a pro fanoušky Manchester United trojnásob. Kluku, a co budeme dneska probírat? Pojď nám povědět. Na Hero sa budeme rozprávať o Barcelone, jej prvej prehre ďalšie posile, Kolovi Palmrovi, pozrieme sa na zápas Bayern-Bayern a plus tam nejaké nové kauzy, Dembele, Jose Mourinho, Griezmann a také drobnejšie, drobnejšie témy. Na YouTube máme samozrejme Man United vs. Spurs, pozrieme sa na Rodriho a pozrieme sa na derby medzi Realom a Atletikom. Takže to by byly nějaké témy. Ještě jen dávám do pozornosti aj to, že vlastně opět streamujeme zápasy na našem Discorde, na který se dostane někdy z s Hero Hero, budeme tam streamovat Ligu majstrov, Stuttgart, Sparta, Arzenalpe, Slovan City, v středu zápasy, čtvrtok zápasy, takže choďte tam, podporte nás. No a luky ty jsi ještě má na úvod opět tu výzvu na tu stávku, protože to trošku tak zapadlo prachom. Yes, yes, nikdo se se mnou furt nevsadil, protože je tady spoustu zastánců olma. Hmm, kteří mi vyčítali, že má fantastický úvod. A takže já jsem dával tu sázku, že nepřekoná statistiky Gundogana z minulý sezóny. Goly plus asistence ve všech soutěžích. A vsadil jsem se o 10 tisíc, takže kdo má zájem si vydělat easy money, protože samozřejmě Olmo je samozřejmě světový hráč, který tohle dává každý rok. Tak, tak let's go, let's go. můžeme přejít od komentářů k stačí mi napsat, nebo napsat i vlastně kam, asi mě na Instagram, asi jo, asi klidně mě na Instagram, normálně uděláme easy, easy si to jako potvrdíme a já v příštím podcastu vyhlásím vaše jméno a, a sásku, takže kdo si chcete vydělat jednoduchý peníze, protože samozřejmě Olmo jenovej ten, jak se jmenuje, Debruin, tak, tak let's go, easy money jsou na stole. Zatím se s každým, kdo mm. do toho půjde. Tešíme se na to. Ja to je vystrihnem do, pekne do Rilska na Instagram, aby to bylo yes. bolo také viac virálnejšie. Uvidíme, o koľko tisíc určitě prídeš. To, to, bude veľká stráta. si to, Velká to stráta. je to tak? no a ešte predtým, ako si začneme sypať tradičně popol na hlavu s Jadonom Sánčom, už pravidelná rubrika, tak tu máme ešte taký velmi zajímavý prestuba označil by som to, že za pokrytca, pokrytca roka, možno aj nejaká nová cena vznikne, <laughs> Miralem Pjanič, ktorý v novembri 2022 odmietol nastúpiť proti Rusku z důvodu toho, že vlastne napadli Ukrajinu a nepáčilo sa mu, že zväz vlastne jedná s tým, že by uh, mali zahrať zápas proti ním, že považoval to za akože veľmi také, jak to povedať, že hanebné a že to očierní krajinu a tak ďalej, tak o dva okay. roky neskôr prestupuje do CSKA Moskva. <laughs> nevím, čo se zmenilo v jeho zmýšlení, alebo či už vojna nie je, ale každopádně Rusko už je v pohodě a teda házat CSKA Moskva, ak by byste chtěli vědět, takže máme tu aj okay. nějaké novinky z prestupov. No a pojďme už na to tradičné sypání na hlavu. Sančo, ta ti zápas, asistencia. Už by stačilo luky, ne? <laughs> jo, jo, a jakože mm... I, I dobrý zápas jako by fakt odehrál, že to nebylo jako jenom o té asistenci, ale, ale jakože za mě, za mě odehrál. Jednak ta asistence byla fakt top. Jako minule mm -hmm. jsem kritizoval, že ta asistence na Jacksona byla easy, uh, protože prostě byla, on si to vzal na půlce a běžel, ale tahle asistence na, na ten Gol Palmer, to jakože to bylo fakt top. Bylo jako načasovaný, dokonalé, vidění, uh, fakt dobrý, jakože mega dobrý. Mm -hmm. Potom ještě vlastně vybojoval penaltu, kterou potom jo, pramenil Gol Palmer. Takže výborný výkon Dona Sancha, mm -hmm. ďalší výborný výkon, a to to už. Nehovorím, mm -hmm. že se ještě bojím, nebojím se, ale už mi to začíná trošku vadit, priznám se. aj keď jsem rozprával, <laughs> že, a keď som rozprával, přiznám se, že, že ten systém by tomu Sanchovi prostě mohl sedět, že by no mu to prostě mohlo jít. Tak hmm. už mi to trošku vadí a už mu to velmi až tak neprajem, přiznám se, lebo jsem tak rozprával, že no, mohlo by mu to sekět a tak dělej, ale na druhé straně jsem mu to až tak moc neprijal, len jsem se snažil být dobrý a, hmm. a <laughs> už mu to... Hele, mu to jak prostě si ide... myslíš, jak si myslíš, že na tom bude Sancho v rámci budování Chelsea? Asi se zhodneme na tom, že Palmer a Jackson budou jednička, dvojka, že jo? To je asi jasné, to je asi jasné, no. Myslíš si, že Sancho bude trojka, nebo že bude někdo jiný? V nejproduktivnějším hráčově Chelsea. Čistě pojďme jenom Chelsea, ať neřešíme, jakoby. Tak otázka, že kdo by tam mohl být lepší jako Sancho? Je, Já ty půjdem Sančovi tak maximálně 5 plus 10. 5 plus 10, jo? To je 15 bodů kanadských maximálně. Ale, a neverím, to je, že to je, ale to je jakoby ve všech soutěžích nebo Premier, Premier League? V, radši do té Premier League, lebo ako to povedat, je tam ta konferenční liga a tam jsem taky trošku skeptický. Samozřejmě ja, no, možno nebude hrávat no, každý jasne, zápas, no, jasne, ale no, může tam urvať nějaký plus, jeden zápas. 5 plus, plus 10 klidně jdu, to nedá. <laughs> ah, tak jsem to mal dať trošku. <laughs> 5 plus 10 jdu prostě. Pojďme. 3 plus 8? Ne, 5 plus 10 je nabídka. Že 15 kanadských bodů. Ne, tak to nejdem. To, se, já, to, no to jsi kokoskura. <laughs> <laughs> no, Až, Až, Až tak mu neverím. Až tak mu teď si to řekl, vole. Já vím, že to povedal, ale jako 15 gólov je veľa na Sanča. To není gól, to ty tak... asistence, už má 3, že jo, teďka. Už mu chybí no, je ale ještě potřebuje 12. No, to je dost stále. No. Dej, vole. 13. Ne, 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 15 byla nabídka. 14 remíza. 13, já jsem ti nedal, já jsem nabídku. No dobrý, 14, <laughs> 14, 14, remíza beru. 15 vyhráváš ty, 14 remíza, 13 vyhrávám A A fakt to nemůžeme posunout aspoň o jedno. Ne, kam už jsem ti teďka posunul remízu. <laughs> <laughs> ty, 15 kanadských bodů pre Sanča. Ty vole, Premier League. Jo. Ty kakas. Tak to zaprehrává tak to čtvrtý rok po sebe, Hebi. <laughs> se mi co se mi nejvíc líbí? Že už no. si přijímám, že to byly tři roky předtím. Víš, <laughs> <laughs> už, už, už si o to... Ten tlak no. verejnosti, už má jako pohltil. Yes, heby, heby, dokázali jsme to. Vole. <laughs> vole. Oh, ty vole, tak pojďme do toho. Okay. Ale není ne, ne, taky, že 5 plus 10, ale prostě 15 kanadských bodů. No jasně, 15 kanadských no, bodů. No ok, ok. Sancho dá 15 KB <laughs> v Premier league. A, a tam Joko. bude, že? A ty potom víš, že se střílí De Bruyne a ty, no a 15 se okay. střílí Kevina De Bruyneho, takže to se počítá. <laughs> 15 fotů <von> na Kevina. <laughs> Politika, okay. Tato stávka má bude stať veda, <laughs> povedal by som, a kvůli té stávke prehrám. Tak nebudem velmi nadšený, ale... Tak proč něch je trošku. Jo, je trošku jak, slanda. máš, jak máš jenom ještě tu sásku, je jenom chci slyšet, jak si napsal, boje, protože tam zase dáš nějaký. Aha, víc, já jsem tam právě zabudl napsat tu 14 remízu, takže díky za připomenutí. Aha. A, kda a na, na, 14, dej tam, a dej tam ještě do, dej tam ještě dodatek, že uh, nepočítaj se fauly na Kevina De Bruyneho. <laughs> <laughs> ani, ani na jiného hráče s podobnými iniciály. <laughs> KB. <laughs> no, tak napíšem kanadský, napíšem kanadských bodů, aby to bylo kanad... explicitně, aby to bylo explicitně napísané. Yes, yes, je, zatvorky, že, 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 že goly plus asistenci, aby nikdo nevěděl, že kanadské body jsou i ty, jak se pově, ty nhl asistenci, sekundárně, hokejové. <laughs> <laughs> to si měl teďka asistenci, viděl si druhou? neviděl. Messi? Come on. já nevím, jestli je pravda, ale na mě to vyskočilo, že někdo, někdo, dal od nich góla a asistenci měl Messi plus Alba. <laughs> prostě jak OK. <hokej. laughs> <laughs> jak OK? No, však prečo Ale, nie. ale ne, finálky viděl, viděl, jsem to no. no jako, jo, jako. jsou důležité. Každopádně, aby jsme opět nestracali čas o so Sančom, tak se sa můžeme presunout na Manchester United proti Tottenhamu. No. Začneme, začneme nějakým krátkým hodnotením alebo tým, co se vlastně udělalo v zápase. Tak United vstoupili vlastně do zápasu katastrofálně. Už po nějakých troch minutách se presadil kritizovaný Brennan Johnson. Tlak vlastně pokračoval, byly tam příležitosti. klidně můžeme povedať asi do polčas to mohlo být i 0-3. Následně 42. minuta červená karta pre Bruna, k tomu se ještě dostaneme. Hned po změně strán vlastně zabil zápas Kuluševský. A následně už velmi nebylo čo řešit. v závěre zápasu ještě na 0-3 zvyšoval Solanke, čo mě osobně neteší. Luky se asi je trošku potešil. <laughs> mohlo dát pak ještě jeden, vole. <laughs> no, mohlo dát ještě jeden. Ještě doplním vlastně stat, že vlastně Manchester United prehrali viac zápasov v Premier League o 3 a víc gólov od odchodu Sra Alexa, ako prehrali v 1350 ligových zápasoch pod vedením právě Sra Alexa Fergasona od jeho odchodu prehrali 23 zo 424 zápasů o 3 a viacej gólov. Pod celom Alexom prehali 22 zápasov z 1035. Takže nie je veľmi úctihodná bilancia tých nástupcov z Alexa Fergasona. A můžeme se teda ještě pozrieť na ten hlavně prvý polčas, tam se to dělo asi najviac zaujímavého. Uh, ale ešte, ok, predtým otázka. Luky, to tvoje nějaké pocity tak zo zápasu ako z celku? To je nevím. To to bylo hrozný prostě. Vím, jako bylo. dobrý, dobrý červená karta je jedna věc, ale za mě bychom prohráli bez ohledu na tu červenou kartu. Jako. Mm -hmm. Takže já s tu kartou teda nesouhlasím, ale to nic nemění na tom, že bychom prohráli a že to nebyl úplně jinde. Mm -hmm. tyž, Právě do no. té 42. minuty to bylo 0,1, jako jsem povedal. Ale kamo, jako 0, 0 1, ale no, klidně i 4, jako to byl úplně, jakože do, mě to přišlo jak prostě jak výkon z minulé sezóny, no, tak. Oko mm -hmm. fakto fakt to bylo, bylo to maximálně jakože příšerné a mm -hmm. jako by som povedal, že pod úroveň. Možno aj tu to ten fakt, čo povedal Luky, že možno aj 0,4, 4 že kľudne, potvrdí aj štatistika, že 6 9 šancí, které Dejan Kulusevský vytvoril, prišlo, keď mal Manchester United na ihrisku stále 11 hráčov a pred dneškom iba jeden hostující hráč vytvoril viac ako 6 šancí počas zápasu na Old Trafford a bol to Florent Maluda v roku 2011, ten vytvoril 7 šancí, takže mm -hmm. to len demonstruje to, že, že proste ten bol ďaleko inde a že Manchester United ne. si nedokázal prakticky nič vytvořit, dostat to do nějakého tempa a potom přišla ta červená karta v 42. Mm -hmm. minutě. Luky, tak ako, ako, si to viděl? Ako bola, to... Udělal správně a zaslouženě ta červená ne, karta. Ne, za mě určitě. Ne. Tohle na červenou nikdy nemůže být. Jakože, chápu, že tu nohu měl vysoko, takže asi si to někde obhájí před uh, nějakou jejich komisí. Ale tohle prostě nikdy není červená karta. Jakože nešel tam agresivně uh, toho uh, medizna. Jakoby, jasně byl tam kontakt, ale nebyl to žádný signifikantní kontakt ani tam nešel v rychlosti. On prostě uklous chtěl natáhnout jakoby nohu a souhlasím faul, souhlasím, žlutá karta kvůli tomu, že ta noha byla vysoko. Ale vzhledem k té intenzitě, tohle v životě nemůže být červená karta. Víš, kdy je to červená karta. Červená karta je to, kdyby jsme neměli videozáznam a měli jsme jenom fotku. Kdyby jsme měli hmm. jenom fotku, tak řeknu, jo. To vysoko noha, skoro až ukole na červenou kartu, ale v momentě, kdy tam máš to video a má se přihlížet na intenzitu, tak tohle v žádném případě nemůže být redka, to je úplně pro mě no go. Mm -hmm. Já se to penáltou že absolutně nestotožňuji, on se ještě doslova je pošmíkol ten Bruno, Mířil sice mm -hmm. nebezpečně, ale netrafil ho kolik mi, trafil ho petou, žlta ano, ale ale hmm. červená nikdy. A ještě tak možno doplním, že ak by Bruno dostal červenou kartu v hoci ktorom jinom zápase za ty svoje teatrálnosti, frustraci, komunikaci s rozhodcem, rozhadzování rozhadzovanie s rukami, filmování, tak jsem s tím úplně OK, lebo on si podle mě tu červenou kartu zasloužil daleko viacej, inokedy, jako právě teď hmm. za tento fal, že za mě to bylo fakt úplně mimo. Ale otázka zní, že vyhrali by sme bez červené karty? Nevyhrali bychom jsme bez červené karty. Za, mě ne. Za, za mě to nebylo úplně jinde. to, to, to byl souboj dvou týmů, který jeden vůbec neví, co má dělat a ten druhý <laughs> ví, co má dělat. Mm, souhlasím. Souhlasím. To jako že to to pár tam... Je to doplním statistiku, no. že vlastně po krát vo svých 242 zápasech za Manchester United vo všech soutěžích dostal Bruno červenou kartu, a vynecha tak zápasy proti Aston Ville, Brentfordu a West Hamu. Luky šance Ale... pro Eriksena. Jednak šance pro Eriksena a já si hlavně myslím, že jednak se bojím, že bude hrát Mount, který je úplně úplně dřevěný, <laughs> ale bude hrát podle mě on, jako. I když samozřejmě Eriksen je úplně jinde. Ale to je jedna věc. A druhá je ta, že nemělo by se to i disciplinárka, by to asi měla jako zkrátit, ne? Nebo to by se mělo ještě proskoumat, přece, ne? To nemyslím si, nebo myslíš, že zápasy. dělat tři zápasy? Fuck, já jo. si myslím, hmm. že ano. Mm -hmm. Okej. Okay. Tak zajímavý, no. Hm. Jako, jako, jo, to já, jsem, já, jsem, já jsem teda očekával s tím, že to přeskomaj a že teda jeden zápas asi hrát nebude, ale že vzhledem k tomu faulu, tak jsem neočekával, že dostane jenom ten tří zápasový, který je standardně za redku, že jo? Mhm. Mm tak vlastně Vier to vyhodnocovalo a vyhodnotili, že to vlastně bylo na čelenou kartu a že někoho nějaký jako jo, ale, ale VAR bylo i na, i na mistrovství světa a uh, taky vle, teďka po třech měsících nebo po čtyřech zjistili, že to měla být zpětně ruka. <laughs> Víš, co? <kukureja. laughs> to je pravda. <laughs> no, tak ona to vlastně byla ruka. Víš, jak to sdíl Fabríce skoro jsem <laughs> si se všiml. <laughs> všiml si z toho. Jo, viděl jsem to. No, jo, víš, jo, jako, jo že šímal, tak, šímal. tak, jako víš, že... no. Takže samozřejmě jsem jako rád, že, že vyhrál jako a jim to přáli, jo, ale, ale jako, že spíš ty rozhodčíte prostě mimo, že po třech měsících řekneš, jo, tak ona to vlastně byla ruka, a to, že to, že, to, že to Varko, jo, no, tak stane se. <laughs> a ty, co byli u toho Varka, no, nevadí, budou mít další šanci, bude příští mistrovství světa v finále. Neřešíš. Mm, mm. To je popíči, no, to je mega popíči. Takže, takže, no, takže tak. A tady asi víš co, tady je to jedno, kámo, jestli Bruno dostal tu redku nebo ji nedostali ve finále, fakt jedno. Tam jako by ten zápas byl úplně mimo, stejně bychom, by jsme ho prohráli. A takže tady ani to ve mně ani nevyvolovalo nějaký, kámo, on dostal tu redku a já jsem si jenom řekl, no tak to je hotovo. Ale ani, já jsem jako už během zápasu už jsem, už jsem říkal, že to je úplný nesmysl. Ale, ale ani mě to kámo nenasralo, protože jsem věděl, že jsme tak mimo, že to vůbec nemá cenu sledovat. Ale zápasy ani se proti Aston Villa, Brentfordu a West Hamu můžu být jakože Určitě náročné, ne? Jo, no je to stoprocentně, no. To stoprocentně, no. Jednou z tém po zápase byla vlastně kritika na ten Haga, který po zápase povedal, že vždy je nový den, povedal jsem chlapcom v šatní, pojďme dále, <laughs> zajtra je nový den, jsem si jistý, že se vrátíme zpět. Tak čo hovoríš na ten Haga? Je strojcom neúspechu hlavně on? V minulém děli jsme ho trošku aj pochválili. Uh, no, spíš já jsem ho chválil, ty moc nechválil teda. <laughs> Ale... <laughs> okay. Ale... Uh, tak jako, je, to, že to jde za ten je jako jasný, tak jako ty nemůžeš být tři roky ve funkci a aby tvoje výkony vypadaly takhle, že jo? To není možný. Když se podíváme víš co na, na Chelsea, tak Mareska je tam dva měsíce a vypadá to, že on tam je tři roky a ten hák dva měsíce. Jo, čistě jako z pohledu na to, jak vypadá, jako jejich fotbal vypadá náš. Na druhou stranu zase u nás to taky bylo pozitivní ze začátku. <laughs> jo, takže, takže uvidíme, co, co z Maresko bude za rok, za dva, ale, ale jako minimálně tam jako největší problém toho je, že já jsem v těch posledních nebo v těch zápasech letos jsem v některých viděl, že nějaký jako herní prvky, že jsme dokonce měli, že do, dokonce to i nějaký část vypadalo, že víme, co hrajem, ale kámo, dneska s tím Tottenham, oni nás prostě začali presovat, si vůbec nebyli schopní rozehrát, nevěděli, jako vůbec, vlastně vůbec, co udělat, no. Mm -hmm. Takže tam to ani do ne nejde si myslí, zřádný... že to ustojí? už bych do té sásky nešel, tu, kterou jsem ti nabízal minula, no. <laughs> Jakože naspětně no, jsem rád, že si ji nevzal, protože podle mě jako já si myslím, že oni ho jako podrží, že ho nevyhodí hned, ale... Protože víš co, oni mu teďka podepsali smlouvu novou na začátku sezóny a kdyby ho kámo hned vyhodili, tak by byli fakt za Magory. Což jako mimochodem byl, to jsme říkali už před sezóny, že úplně jako bullshit mu dávat tu smlouvu, že jo. Ale oni mu ukázat nějakou důvěru, ukázat Jo, to, nějakou... jsme, to jsme taky řešili, to jsme taky řešili. Ale kámo, větší důvěru už nemůžeš dostat. Dovedli ti, dovedli ti hráče přesně, který si chtěl úplně konkrétně, který už si v minulosti trénoval, dali ti novou smlouvu, aby ti ukázali důveru. Kámo, co chceš víc než tohle? Hmm. Já popravdě očekávám, no. že ty zápasy rozhodujíce můžou být už príli, akože velmi skoro, a že právě hmm případná prehra proti Portu vo čtvrtok a následná prehra proti Aston Ville cez víkend a následně mm. potom reprezentačná pauza, že to je presně ten moment, že neuspěje proti Portu, my jsme mimochodem neuspěli ani proti Twente, neuspěje proti Aston Ville <laughs> reprezentačná pauza, boom, a ten Hag, čau. Tak já si po myslím, že fakt je odchod ten hága extrémně blízko. Mm. Já ja si stejně furt myslím, že jako tady, že, ještě, že minimálně odtrénuje ten zápas, že, že, ho prostě nevyhodí během té reprezentační pauzy. Já si to fakt nemyslím. Mm -hmm. Jakože myslím si, že mu dají víc času, no. Vzhledem k okay, tomu, že víš, že je to nový vedení a tak a já si fakt nemyslím, že nebo takhle, prostě nevím, s kým hrajeme po repre pauze, ale myslím si, že ten zápas ještě bude koučovat ten hák. Je tam, je tam právě ten Brentford, je tam potom opět nějaká, jak se nemýlím, evropská liga proti Fenerbahče, mm. tak se mi zdá, a potom West Ale v lize je to prostě Aston Villa, Brentford, West Ham. No jasný, ale ale po, po té reprepauze hrajeme s Brentfordem, ne? Mhm. Mm no, já ja si myslím, že ještě bude trenér United. To je vole. Na Brentford. Ty myslíš, že ne? Ale myslíš, že pred, myslíš, že protože vyhráme, alebo protože, alebo i keď prehráme, že ho podrží. No to... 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 To, nevím, no. Jako já si... Jako když se uhraje v těch dvou zápasech, když se oba neprohrajou, nebo prostě udělá se v těch zápasech aspoň jeden se vyhraje z nich, jo? Tak si myslím, hmm. že mu to bude stačit na udržení. Ty vole. Myslím já, no. Že stačí, aby, aby hmm. se uhráli z toho dvoj zápasu Porto, Aston Villa, tři body. Ale a kámo, jako já nevím, já mám, je to jako malá část, ale já si říkám, že dost možná i v momentě, kdyby oba prohrál, což já si nemyslím, že se stane, že by prohrál oba, takže nebo i kdyby udělal bod z toho, víš, dvoj zápasu, tak ty vole, já, já si fakt nejsem jistý, jestli, ho, jestli by ho vyhodili, jestli si to vlastně můžou dovolit, víš. Víš, jak to myslím? Podle mě si to můžu dovolit. Jako, mě si to můžu jako dovolit. No, Když jako, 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 se pozděš na tabulku a tak. <laughs> ne, jako to je pravda. Jakože, hele, takhle, kdyby... Já jediný důvod, proč nad tím takhle přemýšlím, tak je to, že Ineos jsou tady vlastně, je to vlastně první sezona, kdy tady teďka jsou, že teďka začaly. Mm -hmm. A nemyslím si, že budou chtít svoje angažma odstartovat tak, že dali trenérovi smlouvu a za dva měsíce ho vyhodili. Mhm mm Víš, že budou chtít ukázat větší stabilitu, i, i kdyby za cenu nějakých uh, prostě horších výsledků. No, nevím. No, prostě si druhé vyhodil, mát. víš. Víš, vyhodil uh, tu chyla posledního dovidění a, ne, a na to. Jo, ale jo, ale to byla jiná situace. On mu nedal novou smlouvu, víš. Tam, tam ve mně prostě se, kdyby neměl tu smlouvu, nepodepsal v letě tu smlouvu, tak, tak jsem přesvědčený, že po repre pauze už tady není. Jsem fakt si jistý. Na, dru na druhé straně se mi páčilo i celkom vyjadreně mladého redknepa, který vlastně v štúdiu povedal, že podle něho startovací pozícia ten vôbec vůbec nie je dobrá, skrz to, že je oficiálně potvrdené, že oni vlastně jednali s jiným manažérom, uh -huh. že se snažili najít nějaké jiné meno, a to znači, že tomu ten Hágový nejako nevěří. Oni mu se dali nový kontrakt, jo, protože jo. asi velmi nemali na výber, ale Len to, že vlastně jednali s Tuchelom a hmm. fakt hledali jiného manažéra a já s tím souhlasím popravdě, že mu to nedává až takovou silnou pozici, že má tu novou zmluvu. Jako na jednu stranu máš pravdu, na druhou stranu kdo je volný, kdo nebyl v létě? Víš? Že oni podle mě, když ho vyhodí, tak budou chtít mít nějakou náhradu, že to nebude tak vyhodíme ten Haga a nevíme, co máme dělat. To si fakt nemyslím, že minimálně tím, co, co jiného dělá za kroky, ať už jsou to nějaký uh, prodeje nebo ko, konkrétně klauzule v těch prodejích, které dávají smysl. nákupy těch hráčů za mě taky dávají smysl. Obecně se mi ta jejich práce zatím relativně líbí. Tak si nemyslím, že by chtěli vyhodit trenera bez toho, aby měl řešení. A já jsem přesvědčený, nebo já si fakt myslím, že už nad tím teďka přemýšlej. Že už teďka si říkají, že pokud ten hák se nezlepší, tak ho vyhodíme, a nemyslím si, že to bude tak rychlý, že by ho prostě vyhodili během těch dvou týdnů teďka. Jinak mi se hrozně prostě páčí, že fanoušikovi a těch konkurenčních týmů už hledají důvody, že proč by mal ten hák ostať, jako samozřejmě <laughs> ty důvody jsou len také, že by mali oni lepší pozici, lebo no to věcí, že s ten hákom to prostě <laughs> Nebu nebude nejako napredovať, tak jsem viděl strašně strašne veľa typu, že prečo vyhodí ten Hága? Erik ten Hág je manžel, Erik ten Hág je otec, Erik ten Hág má manželku a tři děti Erik ten Hág musí zabezpečit svoju rodinu, Erik ten Hág potrebuje prácu, aby to tak urobil, Erik ten Hág musí ostať, nemůže být vyhodený. Že vlastne robia z Erika ten Hága akože chudáka, že keď stráti prácu, tak čo bude jeho rodina robiť a jeho tři děti takže yes. nevím, či toto je nějaký silný argument, ale ako <laughs> proč nie? ne, ako... <laughs> Zajímavý, zajímavý. Kámo, sociální sítě jsou geniální. Kámo, sociální sítě jsou geniální. každopádně o prípadnom znovu angažovaní Oleho Solšera se trošku začalo rozprávať právě skrz jeho vyjadrenie, kedy povedal, mm. že že on by to vlastně prijal, že ví, že je tam ten hák a že nemá rád, keď se prostě rozpráva o práci... Nějakého jiného manažéra, ale že by prostě mal tu možnost, takže povedal Luky, otázka na těba. Prijal by si, si v aktuální situaci Oleho Solšera jako ten Haga. Ty si byl jeden z největších kritiků oleho Solšera na světě. Uh, jo, jo, já ja, ja miluji pozitivní lidi, ale ne když nejsou výsledky. Takže mm, já ja, ja osobně bych si přál, aby to vzal nestrilo i když už se to tohle stane. Minimálně Takže jako, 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 jako short form. A myslím si, že svůj šanci už tady měl. Ale takhle, nebylo by to tak, že bych si řekl, v žádném případě ho nechci, pokud bychom se bavili o, o tom o, manažerovi jenom do konce sezóny. Ale on by zase začal vyhrávat, dali by mu no, kontrakt, no víš, jak no tomu jasně, tomu ale, to patlo. Ale to je to, jakože kdyby mu ten kontrakt, protože on, on už ten první kontrakt neměl dostat jako reálně protože mm -hmm. oni kdyby počkali do konce sezóny, tak na konci sezóny by mu ho prostě nedali. Reálně. To pamatuješ si, jaký byl závěr, že oni mu ho dali v době, kdy měl formu jako prase. Ale pak najednou jednou, víš co, závěr sezóny už byl hrozný, takže kdyby mu na konci sezóny nevěřím, že by mu to dali prostě, no. mm -hmm. Mm. Takže... To jsme se shodli věckrát, že už vlastně on ten kontrakt ani, ani nemal dostávat ten permanentní, no protože dostal v právě, právě. Jako, ne, Nebylo by to tak, že bych měl se problém, jako se short form contentem nebo teda píčo, uh, no prostě manažerem Interim manažerem. Jo, interim manažerem, díku. A Ale preferoval bych Nistrloje, který uh, už taky jako by trénoval jako manažer, jako hlavní. A jako myslím si, že částečně to může být jako jeden z důvodů, proč vůbec přijal tu pozici v United. Že by do budoucna, víš, že třeba možná doufal v to, ne, že vyhodí ten hák, ale jakože nebude tam navždycky, že jo, ten hák. Takže když ukáže jako svoje schopnosti, tak tak třeba dostane tu šanci. takže já bych tu šanci dal asi jemu, ne kvůli tomu, že je to taky náš bývalý hráč, ale kvůli tomu, že reálně už, už nějaký tým trénoval. No. Luky, a teraz iba ano alebo nie. Mm. Uh, si za odchod Tenhága? Jo. Ok, takže Graham Potter nástupca? Ano, alebo ne? Ne. Thomas Tuchel? Ne, v žádným případě ne. Massimiliano Allegri? Určitě ne. Xavi? Um. <laughs> Mm. Ne, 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 ne. Ty vole, nechci říct, jako takhle, zatím je to určitě nejlepší možnost, co si řekl. Pro mě. Takže? Jako takhle, no, no, tak ne, protože jako já bych radši, radši bych dal tu šanci jako Nisterlojovi, ale z těch, co si řekl, tak je, tak je za mě nejlepší možnost Šavy právě. Gareth Southgate? Ježíši Kriste. Amo, ne, Boha. A Rudvan Nistelroj? Ano. Takže našli jsme jednu možnost, kterou by si byl nějak spokojný, ale, ja, ale asi jako interim manager. No, no jasně, jako, jako interim, to je právě ten rozdíl, jo, že prostě u, u toho Ruda by byl interim, takže by byla šance vyzkoušet. Kdyby jsme vzali Šaviho, No a víš co, on, on, by do toho nešel jako interim. Kdyby šel Šavi jako interim, tak bych ho chtěl, protože by mě zajímalo, jakoby, jak by s tím týmem pracoval. Jako hlavního bych ho asi nechtěl, protože on by určitě dostal nejenom do konce sezony, ale dostal by šanci i příští sezónu. A já bych chtěl prvně vidět, jak by s tím týmem fungoval do konce sezony a potom případně řešil třeba někoho jiného. A nebo když by byl dobrý, tak mu tu, tu, smlouvu prodloužil po sezóně. Ne, ale 10 kol před koncem. Takže, ale, hmm. ale nebylo by to hmm. tak, že bych zešel. Jako podle mě Šavi udělal jako super práci v Barceloně. Takže víš co, když, když tam přicházel, jako udělal, udělal tam minimálně pořádek. To, že je to teďka pod Flikem lepší, je jako fakt, ale, ale za mě jako tam Šavi udělal v Barceloně super práci. No. Já jsem jinak chtěl zastánce toho, že Rout van Store jako dočasný manažer by byl na řešení a hmm. potom jako čekat na to, jako ako by se vlastně. Ako by vlastně dopadla situácia s jinými manažérmi, ale tam treba fakt povedat, že s akými jinými manažermi, že vlastně další možnosti, které by nějako připadaly do úvahy, by byly iba možnosti, že z těch menších týmů by se někdo vyšvihol. Protože z těch velkých týmů aké možnosti ti připadají jako nějaké lákavé? Ne, to jo, ale tak víš co, vem si. Byl Arnes Slot lákavá možnost? Nemyslím si. Byl Madeska lákavá možnost? No, nemyslím si, víš, takže to je jako, že to byly, a ve finále i kompány jako v Bayernu. Víš co, ten týpek se stopil do druhé ligy. Mm -hmm. a, ale, ale jako v těch týmech to ve všech funguje. Takže ono to možná Dobrý. není jenom, víš, jakože o tom, že kdo je na výsluní, protože toho do United určitě nedostaneme. Prostě Klopa nedostaneme do United, Guardiola nedostaneme do United, víš co. A všichni ostatní, až aby a Shabby Anza taky nedostaneme do United. Jo a víš, a všichni ostatní jsou takový, že hm, tak v pohodě, takže spíš možná se koukat jako tímhle, tímhle směrem, což prakticky už ten hák byl vybíraný jako tímhle směrem, že, že hrál jako atraktivní fotbal, no. Nevím, co se mu stalo v <laughs> A například Graham Potter? Ty jsi povedal jasné, ne. Jo, ne, protože za mě je to super manažer, který nezvládá ale tlak a my nemůžeme mít tady trenéra, který nebude jako zvládat tláka od tak jak v Chelsea. Já bych ho prostě nechtěl skrz tohle. My prostě potřebujeme že někoho... ta Chelsea Je... byla prehrana už, když tam přicházel, že to bylo fakt ne... Extrémně náročné skrz ty změny a všechno? Uh... As... <laughs> a nemyslím si, no. Jakože. Tak vem si minulou Chelsea, minulý rok, versus Chelsea letos. Ako budeme že, tyž... sa o Chelsea baviť, ale ale akože ako samozrejme teraz to vyzerá ďaleko lepšie, ale prešli mm. si tou fázou tými rôznymi chaosmi, predajmi, mm, kúpami, mm. a že prostě aj tí hráči, ktorí hrajú pod Marescom, budeme sa o Chelsea baviť, ale len také intro, že prostě jsou mm. lepší, hrajú lepší futbal, ale na mm. druhej straně, že to množstvo hráčov si už seba nejako pozná. Hej, oni tam byli 40 mm. v jedné keď to mám takto povedať. Ja, ja. A nepoznali sa, nesedeli si na ihrisku. Ale prešla ta doba toho početí na toho potera. Nevrajím, že to boli úplne top možnosti, vždycky top futbala, a top výsledky, to určite nie. Ale že mm. už si prešli nejaký, nejaký, čas spolu, že už spolu cestovali tým autobusom, hrali spolu nejaké zápasy a že teraz má Mareska Nehovorím, že úplně jednoduchou úlohu, ale prostě, že už má ten tým kvázi nějako oklieštěný, vytipovaný, ty hráči se viacej poznají, jsou viac zžitý z toho Premier League, že aj to může být nějaké argumenty, jo, jo. že proč to má Mareska teraz tak lehké a proč to možno Potter tak lehké nemá, protože pod Potterom to byl fakt brutální chaos. Ne, to souhlasím. To je jako naprostá pravda, jenom teďka je otázka, víš, bych Potterovi věřil, že může být přechodový manažer? Kámo, nechci přechodového manažera už. Kámo, ty, ty už jsme na přechodě 12 let, vole. A nechceš přechodového manažera, který robí dobré přechody, alebo který transformuje už z toho? jo, takhle, no. <laughs> já prostě nevím, vole, já bych chtěl taky jednou třeba vyhrávat. Kámo, prostě fandit United je, je jak kdyby tě prostě, jak kdyby jsi měl ženu, která ti která každý rok prostě Víš, vy se vždycky v letě dáte dohromady a ona tě minimálně jakoby nejpozději, úplně nejpozději v oktobru tě prostě pojebe zase. Každý rok to dělá. Víš, no to je každý, to každý... každý... Čakuje, a jo, dobrý, podvede, tak to Víš, a ty stejně s ní zůstáváš. To je prostě píčovaná, to bys nikdy neměl. S nejlepším nebudil... kamarátem. S nejlepším kamarátem. No, jo. Jo, no, Kámo, a prostě já každý rok, víš co, a to je, toto je United přesně, to je prostě jakože naše žena, která nás každý rok podvádí a my se k ní furt vracíme. Ale minimálně už, už, už s ní začínáme méně komunikovat, minimálně. <laughs> Což znamená, že jsem mín jako, já nepro, kamo, víš, že ten zápas s Tottenhamem, Kamo já jsem viděl, že je to v píči, říkám po polčase čase jebat, jdu si pustit se nebudu se rozčilovat, mám rád svůj život, bo. A to je, kamo, Manchester United mi dělá suverénně, suverénně nejvíc stresu v mém životě. Kamo, to je jistota úplná. už jako, že to musí A už se začínáš jako... obzerat za jinou ženou? No právě, že ne, tak to radši už nebudu s žádnou ženou. Takže <laughs> <laughs> jen doma, doma masturbáci a pohodlně. Yes, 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 yes. <laughs> Víš, jenom tak, tak jsem doma, tak koukám na jiný ženy a koukám, že <laughs> <laughs> jak je to, když že koukám a občas se jak na, na barcu, jakým to máže? na City, jak jim to jak přesně, přesně, no. <laughs> <laughs> Takže prostě koukám na jiné, ale jako nejdu za ní. Aha, chápem, a ani chápem. nepůjdu. Jsi hmm. prostě verný. Jo, yes. že tak, hmm. no. Každopádně, aby jsme se vrátili k tomu ten Hágovi, tak že podle mě už se velmi nie na čo uh, s ten Hágom, ani samotný ten hag podle mě už nemá mať podle môjho názoru žiadne výhovorky v kapse. Ja vám teraz prečítam nejaké mená. Joro, Ugarte, Mazraoui, Delich, Zirgzi, Hojlund, Mount, Onana, Amrabat, Bajindir, Antony, Casemiro, Lisandro, Malásia, suma sumárov 659 miliónov eur investovaných za 3 roky, ako čo chceš viacej. Má svojho brankára, má stopérov, záložníkov, útočníkov a my jsme 12. so 7. bodmi a v Evropské lige hráme XQ s z Ako... Ako... 659 milionů, a to som nerátal posily ještě typu Eriksen, který přišel zdarma například, hej. No s ním by to bolo furt 600 barénov. To je... Ja, Tako... jako, že díš, teda, rekli, že to je píči. Jakože když si to tak to je hrozný, to je fakt hrozný, to je šílený. Kam víš, že prostě, hmm. my jsme po investovali třeba více k City, já jsem ja to, ja to rátal, Luky. Ja já jsem to rátal. Já jsem to no. rátal. City investovalo 65, 60, 660, 670 milionů približne přibližně rovnakou částku jako my za posledných uh -huh. 6 prestupákov. My za 3. Aha, ok. No jasně. No takže za ty 3 prostě investovali třeba polovinu toho, co my. Plus minus odhad. Ještě mo, ešte, ešte možno i méně, protože oni tam mali ten posledný prestupák, kterým sa tak vyšvihli, to byl prestupák, který tam investovali na 350 milionů. Teraz neviem, akí hráči si tam prichádzali, ale jednom prestupáku investovali právě v tom šiestom, to je rok nejaký 19-20 alebo ako, tak tam investovali hrozně veľa peňazí a to práve urobilo to, že nás vlastně dobehli, <laughs> je, že keby tam nemali, alebo keby tam yeah. mali taký ten svoj, to svoju útratu takú, takú bežnú, normálnu tak bychom možno išli ještě věc do historie jako iba šest sezon. No jasně, no. Ne, to je šílený, mm. jako úplně. To je... Jako je to prostě smutný, no. Mm. Hele, kámo, víš nejlepší na tom celém? Nejlepší na tom celém je, že nahráváme ty podcasty. Protože my, čím, jako když jsou o tom takhle sáme spolu, tak mi to sere Ještě... <laughs> dě... Ne, protože, vole, jakože, kámo, víš co bylo nejhorší, kdyby někomu jinému, abych s sebou nenahrával asi. Se to jsem si teď uvědomil, že vlastně jediný štěstí, že vlastně jak nahráváme, že oba dva fandíme Unity, že jsme oba prostě v píči a můžeme si z toho oba dělat prdel, že jo. Ale kámo si představ, kdyby bys fandil třeba Liverpoolu. Nebo Liverpoolu, to bych si s tebou ještě mohl dělat prdel, ale City třeba. No, kámo. nevím, či bys si mohl robit prdel za nějaký fandím Liverpoolu. Ne, kámo, ne, kámo už, he, jakože, tak z Marta si si taky děláme, vole, prdel a to furt vyhrávají, kámo. A, a to je prostě ale kvůli tomu, že oni jsou většině prostě druhý, že jo? Takže ty si prostě budeš dělat to je jsou druhý. Nebo víš, tak vole, arzenál super, vole, jsou druhý, no, tak jakože víš, že cool, ale si představ, že by se jako fandil City třeba. Kámo, tak co bych ti měl říct? Ty utracíš míň a vyhráváš furt. no, vlastně. to no vlastně. ani ne, není jako tam co říct, víš co. Jako mi se hrozně páčí jedna, jedna taká fráze, kterou jsem si tak jakože Trošku prevzal z internetu, z Twitteru, to je jinak strašně mm. dobrý zdroj různých memeček. Já jsem si ho trošku poupravil, ale že já ja chápem, že ani Rím prostě nebyl postavený z dňa na deň a mm. že to Manchester United prostě může nějako trvat, ale treba rovno mm. dodať, že taktiž Rím nebyl postavený idiotmi a že my tu <laughs> ideme reálně prostě 12. sezónu tragikomédie. Jako 12. sezónu tragikomédie. To je hrozné. Uh -huh. Uh -huh. To je jako... No škandál. Máme tu ešte tému Delichta, ale už tu máme skoro 40 minút o, o United, tak si tému Delichta necháme na Hero a presuneme to tam. Myslím si, že Delichto je veľmi vďačná téma, začína byť, to už sme radšej za Maguire. poďme sa teda presunúť na Rodriho. My sme to v minulém podcaste nejako rozoberali, že nakoľko bude out a čo by to mohlo vlastne znamenat pre Manchester City. Uh, nevedeli jsme, aký tam presný rozsah zranění. Teraz vlastně už máme vlastně potvrdené, že Rodri bude out zřejmě do konca sezóny. vlastně už minulý piatok prebehla aj operácia v Madride, pričom samotný Guardiola potvrdil, že sa uh, jedná teda o zranění acl teda predného skříženého väzu a taktiež teda poškodený aj uh, meniskus. Luky, ako cítil na táto strata bude, keď už teda vieme, že bude out do konca sezóny? No to extrémne ako... No je brutál, no. Já jsem jako nečekal, jako, že to bude až takhle dramatický, že jo? A ta ztráta bude obří, no, tak jako ty prostě nemůžeš být připravený na to, že se ti zraní, jako defenzivní záložník, který ani nestřídá pomalu. Jo. Takže jak na to chceš být připravený, no, my jsme se bavili, mají tam Kovačiče, mají tam Rika Luize. co jsem říkal v tom jenom podcastu. teďka vlastně z Newcastle nastoupili oba. Mhm. Mm Hmm. No, jako je potřeba jenom myslet na to, že když tam byl Rodry, tak on před ním mohl být o, třeba Gundo s Kevinem. Ale teďka tam prostě mm -hmm. musel být vedle Kovačiče ještě ten Rikoluis, a až před ním a Gundo. Takže prostě ty tam musíš mít o jednoho hráče navíc, což znamená, že máš o jednoho hráče méně v ofenzívě, no. Myslíš, že hovoríme a... v případě zranění Rodriho o momentě, který rozhodně o titule. Alebo rozhodně o nějaké úspěšnosti a neúspěšnosti sezóny Manchester City? Já si myslím, že v lednu někdo přijde. Fu. Otázka, jak to hráči dokážou zapracovat. No, to je jedna věc, kdo. A druhá věc, protože ono jde o to, že jedna věc je, že Rodri bude do konce sezóny. A kdybychom věděli, že se vrátí ve stejné formě, tak bych se ani nebavil o tom, že má někdo přijít. Ale to a celko co říkal, že ani ta další sezóna nebude pro rodryho ideální, protože pravděpodobně bude mít příští rok svalový problémy. Že to tak bývá po tom acl -ku. To vidíme teďka u, u Courtois, že jo, se um, já, já bych se upřímně nedivil, kdyby někdo přišel, no. Nemyslím si, že to bude nějaký 100 milionový obří no. ale nedivil bych se, kdyby někdo přišel. Ale kdo, absolutně jako teďka netuším. Fakt mě, fakt mě jako nikdo nenapadá, no. Inak já o tom acl celku mám aj nějaké zaujímavosti pripravené. Samotným acl si teda prošel například Ellen Shearer, který vlastně povedal, že je to jako vstupy do tunela, v kterom nie žádné světlo, které by tě ním previedlo. Sám jsem s tým prešiel, prebojoval som sa cez dní, týždňa, mesiace rehabilitácia a zotavovania, odlúčený od zvyšku svojich spoluhráčov, bol som skôr tieň ako futbalista. Samozřejmě bol to rok dávnejší, medicína samozrejme tedy pokročila. A to ACL-ko už nie je až tak možno rizikové a ničí kariéry jako kedysi. Já ja jsem si aj našel nějakých hráčů, ktorí vlastně mali acl -ko a vrátili sa do úplného prime do úplně top formy. Môžem spomenúť teda Fandajka, který mal to acl -ko 2020, to si asi ještě pamatáte, to je ten zápas s Evertonom. E, potom Xavi acl -ko v roku 2005, nemusíme se bavit o tom, v jaké formě se vrátil. Ellen Shearer mal ACL-ko. Dokonca ACL, -ko, pojďme mimo šport, mal i Tom Brady, uh, hráč amerického fotbalu v roku 2008 a víme, ako ještě potom vlastne pokračovala, pokračoval koľko Super Bowlů on dokázal vyhrať. No a ACL -ko mal například ještě aj Stelroy, uh, ten v roku v sezóně 2000 vlastně mal prestúpať už do Manchester United za rekordný skoro 20 miliónov Libier. Deň pred prestupom si roztrhl ACL, -ko, prestupil do United až na rok a nakonec tam teda dal 150 gólov v 219 zápasoch a prestupil ještě potom do Realu Madrid. Takže to acl celko prostě už nie je až takým problémom, ale to neznamená, že to nemůže toho hráča ovplyvniť. Já jsem tam ještě aj, aj čítal, že ono prostě může ztrakit nějakou rychlost, pohyblivost, obratnost, že to už prostě nemusí být až tak dobré, a těžko uh -huh. jako, předpokládat, že kde presně se ten Rodri zaradí, ale je do zmo, jako, je tam nějaká šanca, že prostě Rodri už nebude až tak skvělý, alebo že sa mu to bude obnovovat. Uh -huh. uh -huh. Jako minimálně by podle mě ze strany City bylo hloupý nekoupit někoho jako jeho náradu, protože může se vrátit po sezóně, může se mu to obnovit a nechceš na ní spolíhat ten příští rok. Podle mě by tam měl být někdo a myslím si, že by to měli řešit už teďka v lednu. Že by měl přijít někdo, kdo ho nahradí. Neříkám, že se Rodry nevrátí a nakonec toho hráče stejně neposadí, ale myslím si, že si ty má finanční prostředky na to, aby si mohli dovolit koupit hráče, který jim bude v úvozovkách platný jenom rok a půl. A teoreticky to vůbec nemusí znamenat, on potom ten hráč se může třeba posunout na pozici Kovačiče nebo něco podobného, že jo. Takže jako podle mě nejvíc toho lituje uh, Kelvin Phillips, ty vole, který, kdyby se to stalo dva roky zpátky, tak by to byla jeho pozice, že jo. Mm -hmm. Ale ten už teďka jako víc, co, z jeho sebevědomím a z jeho herní praxí už je to úplně unreal. A někdo, někdo prostě bude muset přijít. No otázka, otázka je, kdo to bude. Mm -hmm. Já mám ještě nějakou zaujímavost případě toho Rodriho, že on se vlastně ještě týden předtím vlastně stěžoval na, na to, koliko zápasů hrajú a rozprával, no. že je aj šance, že by išli do štrajku. Ale zároveň jsem si potom načítával nějaké věci hledom toho a nenašel se zatím žádný súvis, který by hovoril o tom, že velký počet zápasů zvyšuje riziko poranenia ACL, že to moc súvisí nemá, ale potom všetci tí uh, fyzioterapeuti a tí špecialisti na ty zranění a vlastne na tu rehabilitáciu a celkovou fyzioterapiu hovorili, že ono prostě nemá to na ACL, ale že prostě ten počet zápasov, že vlastně ta ako keby to povedať, alebo prostě ta únava sa tebe nějakou akumuluje a máš potom vo všeobecnosti väčšiu náchylnosť na zranenia, ale ne konkrétně priamo iba na acl alebo na acl že sa to týka viacej hamstringov, protože práve dosa to riešilo po internetu, že Rodri se stěžuje na, na velký počet zápasov a hneď týždeň sa na to zraní, ale mm -hmm. ako vravím, že nenašel sa nejaký priamy súvis s tým, že by velký počet zápasov súvisel priamo s acl ale potom zase, zase tí ako fyzioterapeuti rozprávali, že prostě ta únava má veľký vplyv na to, na, na tie zranenia. A ešte taká možná jedna zaujímavosť, aby som to nejako uzavrel, to mi to prišlo také celkom, som ja to hltal, že čo je vlastne to acl -ko, tak ak sa vám zraní acl -ko, tak vám vlastne vyoperujú prostě šlachu, šľachu, väčšinou teda z, napríklad z hamstringu a oni vám vložia tu šlachu vlastne do toho kolena, a následne potom začína nejaká rehabilitácia, dlhé, dlhé týdny v posilovni a tak ďalej. A oni vás potom trekujú, keď sa vraciate späť pomocou gps a pomocou tých metrik GPS, že kedy už máš približne napríklad rovnakú rýchlosť, ako si mal napríklad pred tým zranením. Pretože, jak som rozprával, že ak sa ti zraní to, to a celko, takže strácaš flexibilitu, ty si rozprával práve o tých svaloch že ztratí hmm. se sa nejaká svalová hmota v tom kolene například, lebo ty nemôžeš hýbať. A toto potom má práve velký súvis s tým, že v akej forme se ten člověk vrátí a či sa vôbec ešte dokáže vrátit do tejto formy, protože fakt může být vyslovene pomalší, vieme, že rýchlosť nie je nejaká domena Rodriho a že prvý rok mal dosť veľký problém s tým nejako sa vrátit alebo aklimatizovat vôbec na to tempo Premier League. Hmm. Hej. a toto môžu byť fakt tie veci, ktoré budú rozhodovať o tom, že v akej formě a či vůbec Rodri ještě někdy bude tým nejlepší alebo suverénně nejlepším defenzivním záložníkom na světě. Takže jako mm -hmm. ještě píše vlastně Žehor na, na našem discorde, že právě po tej mentálnej stránce je to dost jakože na milujar milu, milu protože, jako povedal Ellen Shearer, že ty si prostě rok zavretý někde v posilovní, nevidíš těch spoluhráčů, mm -hmm. nehraš ty zápasy, vidíš, jako se tam možno někomu bude darit na tvoji pozícii a to ti velmi nepomůže, no. Ty vole, teď, Když mě napadlo, že... teď mě napadlo jedno jméno do City a to teda se trošku vylučuje s tím, co já jsem říkal, že to nemá být to milionový hráč, ale potenciálně <laughs> kdo by jim tam mohl sedět, tak Bruno Gimareš mě napadl teďka. Mm -hmm. Že ten, ten by jako na tu pozici mohl, mohl sedět perfektně a zároveň by mohl splňovat to, že když se vrátí Rodry, tak by mohl hrát i vedle ní nebo před ním. No, Mně napadlo okamžitě Kimich, když jsi o tom rozprával, <laughs> kterému končí kontrakt. Kimich je taky možnost. Um, jako potřebuješ k němu asi hráča. Právě, no, k němu prostě potřebuješ jako někoho, no, jako. Prostě ten Gimareš ti dokáže fakt, uh, podle mě, zahrát přímo tu pozici Rodryho. Že, že je fantastický i dozadu. Kimich je fantasticky dopředu. Pane jako dopředu je ještě lepší jak Rodry, ale jako nejsem u něj přesečný o té defenzivy, že on podle mě vedle sebe potřebuje ještě někoho silového, no. Mhm, mm vlastně. Ale jako Kimich by samozřejmě byla, byla taky jako zajímavá možnost a vlastně i levná, protože mu bude za půl roku končit kontrakt, že jo. A hlavně by ho mohl hodit na toho pravého beka a mohl by tam dát možno právě nějakého jiného hráča, ale že Kimich by kvázi mm -hmm. Ako kdyby zastupoval tu kreativitu, ale nemusel by být v středě pola. Ale šťastí by aj tak nahradil právě toho Rodriho tými schopnosťami. Je to nějaká možnost. To, to, protože... to je zajímavá možnost, no. Hmm, hmm. Hmm, to je ako Nech možná... Ten kontrakt mu už končí další rok, kýmichový, ne až 26? No má do konca, jo, ne, má do konce sezóny, pokud se neplatuje, jenom. Ty vole, tak to, tak, to je potom ještě viac zaujímavé já se jdu, já už to hledám, ale mám pocit, 25, že... 25, 25, 25. No, no. Ty vole. Že... Tak to, aby tam City, to, aby tam City nepriletelo. To, aby tam City nepriletelo už v januári a, a když to, to nevíde v januári, čo asi nevíde, tak aby tam City fakt už nebylo v tom letě. No Na otázka je, to, si to pro City nebude pozdě v letě, no? Jakože za mě toho hráče prostě potřebují teďka v zimě. Jako za mě ho potřebujou hm. prostě i na začátku ledna. <laughs> za mě ten přestup by se měl začít řešit teď a prostě prvního ledna nebo prostě první týden v lednu by měl být hotový. V ideálním případě samozřejmě. Ale to je a velmi mě... náročné, povedzme si úplně. Ne, jako jednoznačně je to náročný, o tom jako žádná, ale za mě to určitě něco, co by se jako mělo začít řešit už teď a nemyslím si, že čekání na Kimichát tím vůbec nechci říct, že Kimich by neměl být ten hráč, to Kimichá by klidně přivést mohli tak jako tak, jo. Ale myslím si, že by to měl být někdo, kdo přijde hned v tom lednu, no. Protože víš, co on po té sezóně hmm. už se vrátí ten rodry. Chápeš? A jasně, jasně může tam nějaký nějaký problémy a tak dále, OK. Ale primárně šlo od tuhle polovinu sezony s tím, že počítáme, že první polovina té příští třeba ještě tam bude mít nějaký dozvuky, nebo bude úplně hned fit a tak dále. Ale nemysli, myslím si, že bys to zkrátka mělo řešit už v lednu, no. A víš co, třeba ten Bruno Gimireš, ten... Ale... no. Ale na druhé straně by mohl být právě kým tým hráčům, který by mohl hrát i vedle Rodrigo alebo právě Nie, to je na tom Beckovi, že ono by to byla no, je skvělá posila a šťastie by mohl aj uh, zaskočit za Rodriho. Samozřejmě už nějakom inom, ako to povedať, v inom rozostavení alebo s iným hráčem vedľa seba, ale že nahradzoval by tam velkou část toho Rodriho. Takže za mě kým ich dosytí, stále dáva zmysel bez rodu na to, či ne. sa Rodrigo vrátí v top forme alebo nevrátí v top forme. To naprosto souhlasím, jednoznačně, to je jako to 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 je jednoznačně ale furt si myslím, že by měl přijít někdo už teďka v lednu. A, tím, a to klidně, ať přijde kým jich potom jako po sezóně. Víš, že to podle mě mm -hmm. se jako nějak nevylučuje, protože ono potom stačí, aby prostě odešel třeba kovačí s a máš tam dost prostoru. No vlastně. Ještě Ale furt si myslím, že... že by někdo v tom lednu měl přijít. No. Mám taký, taký tajný tip, se, že kde, kde by mohl skončit kýmich, a který mě kontrakt. Mm -hmm. A možno to nikoho nepřekvapí. Když se bude jednak o volného hráča, ale za mě uh -huh. Kimmich a Real Madrid je meč, který by se... Sa... Nehovorí se o něm vůbec, ale keď po... tak trošku se mě premostit na tu poslední tému. Když uh -huh. tak člověk pozera na ten Real Madrid, ako se sa, ako sa trápí s tou kreativitou a trápili sa s tou kreativitou aj v zápase s Atletico Madrid, tak ten Kimich by tam dokonal uh -huh. nahradil toho krausa. A kamo, to je to je jako jednoznačně a já bych, já si myslím, že že do toho boje vstoupí jak City, tak i Barcelona. Pokud Barca samozřejmě bude mít možnost to zaregistrovat. Ale myslím si, že Barca do toho taky vstoupí. No. A reálně? Ne, jakože... reál, nevím, jestli... Takhle, do reálu by to dávalo absolutní smysl. Jako teď to je věc, co, co jsem, co jsem říkal už minulý rok, když, když, jsme se o tom bavili, že prostě Kimich je dokonalá náhrada za Krosse. Jo, jakože to, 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 to hmm. není, jako žádná jako novinka, ale otázka, jestli po něm půjdou. No, jako mně by to dávalo absolutní smysl. Otázka, jestli je to dost Nevím, jest to, jestli je to dost hráč Realu Madrid, víš, jakože... Čemu chýba? Jakože, no pro, pro, ná, pro, nás jo, ale nemyslím si, že on má tak jako velký jméno. A má ho kros? Neměl, ale to podle mě byla jako ještě jiná situace. Víš, že ho neměl kros ani Modrič tehdy. Ale podle mě tam oba dva přicházeli v jiný situaci. Víš, přišel za 25, to Luka za 30, že jo? Takže tam to byla jako, jako, ještě jiná situace. Ale když se podíváš na ty hráče v poslední době, co tam přichází, tak jsou to všechno vlastně jako i mediální megastar. A Kimich je podle mě fotbalově megastar, ale mediálně není jako tak dobře vnímaný podle mě mimo Německo. Nebo tak brutálně, takhle to myslím. Takže otázka, jako jestli Real o něj bude mít vůbec zájem. fotbalově tam podle mě není diskuze. Kdo, to je jako jakože ideální, úplně naprosto perfektní hráč pro ně. Hmm. Jo, a to je pravda, že oni skoro potom Trentovi půjdou, kterého samozřejmě asi no, těž potřebují, že už konečně nahradíme Karvachala, ale, ale kým jich je ten hráč, kterého by možno potřebovali ještě i více, keď samozřejmě víme, že trend může zaskočit i v středě pola a možno i mm. on bude nějakým riešením na tu nekreativitu, ale já jsem fanušikom Kimicha v Madrid, že? podle mě by mu ten bílý sedel. seděl. Jo, já taky, já bych si to, já bych si to jako hrozně přál, jako že Kimich v reálu by byl úplně dokonalý. To je jako mega, mega. Mm. A ty jinak hezky se to, a... no. hez, sorry, jenom hezky se to začíná jako rýsovat, jakože to vypadá, že da, následující roky by se mohli mít víc soubojů Real Barsa, že by to mohlo být atraktivnější. Protože nevím proč, ale jako, nebo vím proč prostě, protože letos v Realu je Mbappé, že jo? A ba Barsa je to hodně jamalem. Škoda, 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 že ještě nepřišel nikdo jako na to druhé křídlo, ale ale je to samozřejmě hodně na malém, ale je to tak, že jako mám mnohem větší tendence si pustit Barsu nebo Real, než to bylo v minulosti. Mm. Jakože mnohem větší tendence a a že co, jako vlastně asi kromě, já jsem primárně koukám na Premier League, že jo, ale, ale teď, když bych si měl pustit nějaký zápas, tak to bude buď Barsa nebo Real. Mm. Což je to jako pravda, jakože Relativně krásně krásy nedá, nedali ani včera, ale, ale jak je tam ten Bape, Vinny, Hendrik, tak to láká. máš tam hro hrozně moc zajímavých hráčů, víš a tak dále, no, je, to, je tam prostě hrozně moc zajímavých hráčů. Takže to ti dá a Barsa, hmm. prostě chceš vidět Jamala, chceš vidět toho, že ty tím to funguje pod tím flikem, že jo, takže zajímavý, je to, je to jako zajímavý, no. Každopádně bychom sme sa dostali k včerejšímu zápasu, to bol tiež veľký šláger, ktorý ale veľmi nenadchol a ťažko z neho nájsť aj nejaké takéže talking points, ktoré som vytiahol zo zápasu United Spurs. Každopádne skončil teda výsledkom 1-1, presadil sa Militao, kedy to tam vlastne prestrelil po centri Viniciusa, mimochodom Vinicius teda zaznamenal 5. asistenciu, čo je spolu s ďalšími štyrmi hráčmi najviac v rámci top 5 evropských líg. No a potom v závere zápasu úplně na konci sa presadil Korea, 90 plus 6, tam mal trošku i šťastie, že právě Militao, který teda dával na 0-1, mu to tam trošku prihral a trošku tu jeho kľúčku na Kurtova se vylepšil. následně to Korea takže dal, dal dovnútra a bylo to 1-1. Ale asi taký největší rozruch, alebo největší najväčší vzruch, nastal v momente, kdy byl vlastně zápas prerušený po strelnom góle, kurto to tam vlastně oslavoval před z Atletika. Viděli jsme vlastně zapaľovače, viděli jsme potom na profile Fabricia nějaký nožík, viděli jsme tam nějakou tašku s něčím, dělším velké množstvo zapaľovačov. Luky, ako vnímaš ty tuto situaci, že Kurtova ich prostě jako jasně před nimi prostě oslavoval, trošku jim tam jakože hecoval a tak ďalej. Na druhou mm -hmm. stranu, jakože nože zapalovače, pokryky, adekvátna jako adekvátná no, po, odozva? Pokřiky jsou naprosto v pohodě, to patří k fotbalu, jakoby. ale samozřejmě, že, no, že jsou úplně mimo, že jo, jako, ale to by vůbec neměli ani protáhnout na stadion, že jo, to už je, už jako to je crazy. Mm -hmm. To vůbec protáhnout na stadion. Jakože, aby jsme se do budoucna nedočkali prostě toho, že budou budou jakoby takový ty brány, který detektor kovů víš? Jako to máš prostě na letišti. No, to by už aj, podle mě je málo být. Jo, jo já, já, si, já, si, taky myslím, že jako je to rozumný. No. Jako jasně, budeš muset třeba sundovat pásek, tak prostě sundáš, no. Ale asi by se tím zpomalil vstup na stadion a tím, že tam je taková raketa, tak by to mohlo díl trvat. Ale tak prostě by se na ten stadion zašlo pouštět dřív, no. Hmm. Ale, ale myslím si, že je to něco, co by se jako asi řešit jako mělo, protože asi nikdo nechce, aby to došlo do toho, že někdo hodí nůž a náhodou ho trefí, víš co, i když třeba nebude chtít. A chápeš, že jsi v emocích, hodíš ho, budeš ho chtít vole na straně jako hodit po něm, ale nebudeš ho chtít trefit, vole, prostě chápeš, nebudeš ho chtít trefit. A vole, víš co, to nikdy nevíš, vole, hodíš to, pak náhodou zrovna nechceš, trefíš se a trefíš se zrovna tam, kam se trefit neměl, že jo. No, keby se trafil iba do nějaké nohy, tak jako nechceš mít no. nohu někde v lítku alebo někde. No jasně, no právě, no. Práve, no. právě, no. Každopádne, aby som nějakou doplnil informaci, že o co tam jde, tak vlastně za tou bránou se nachází velká část skupiny fanoušků, oni sa volajú že Frente Atletico, to je vlastně nějaká ultra skupina, která byla založena v 80. letech a má pověst vlastně radikálních pravicových názorů a také se zapájajú do různých násilných, násilných vecí, trošku z ich histórie. V roku 1998 fanúšik Real Sociedad Aitor Zabaleta bol napadnutý a zabitý členmi Frante Atletico v bare, nedaleko starého štadiona Atletika, Estadio Vicente Calderón. Následně fanúšik tejto skupiny, alebo fanúšik Deportiva La Coruña, Javier Romero Tabaoda zomrel po vopred dohodnutej bitke medzi fanúšikmi Deportiva Atletika v novembri 2014. V maju 2018 byl Ultra fanoušek Atletika pokutovaný sumou 3000 eur a mal zakazaný vstup na všetky športové vlastně štadiony 12 měsíců po tom, čo z Davu vypustil balon do symbolom nacistické svastiky. Dále tu máme, že bylo zatvorený štadion po tom, čo fanouška vystavili krajně pravicový transparent počas finále Evropské ligy proti Marseille a oni se vlastně snažili ty reagitěli atletika něco mm, s tím robit, ale problém byl vlastně ten, že on je to zabránou a že nechcú vlastně nějak limitovat alebo zakázat vstup na stadion vlastně všetkým tým fanoušikům zabránou a tak, lebo sú to nějaké individuality hej a individuality robí a možno zlé jméno, to celé té tribůně, možno aj celé té fanoušikovské skupině, to už teraz nechcem, až tak, až, tak, až toliko o něj nevím, každopádně pověst té fanoušikovské skupiny nie je dobrá, ale ono těžko s tím něco robit, musíš prostě trestat iba individuálně, většinou jsem tam možno nějaký taký, že plošný plošný trest, ale keď jsem jich tam včera vlastně viděli, tak Velká část skupiny těch fanoušků, tam prostě skákala, jednala křičela a tak dále. Jako že křičet samozřejmě to, mů, to, to můžu to Ale mají s tím problém v atotiku nějakou dlhodobo. Ale třeba povedat, že ten kurto jako pěkně vyprovokoval, ale já ja vždycky vravím, že provokácia je fajn z jedné i z druhé strany, ale nemůže sklznout do rasismu a do hádzania nožova a jako dostat zapaľovač do hlavy. Jako velmi nechceš, no, když to ještě nějakou náhodou buchne, tak to už Nechceš dvojnásobně, takže tolko je z nějaké historie této fanouškovské skupiny, že zrovna to nejsou nějaký úplně tip-top tip ľudia. Opět, nechcem to hádzať plostně na všetkých, ale mají tam už nějaké excesy. Toto bylo ještě, asi by som povedal, celkom fajn na to, co už dokázali v minulosti. Každopádně taká posledná asi otázka na teba, Luky, zranil se teda Tibo Kurtoa. Uh, má nějaký problém so osvalom, než se neví, že koľko by mal chýbať, aspoň zatím se nevědělo. Uh, chytať bude teda Lunin, zrejme ligu majstrov. Má podle teba šancu? O, jak to myslíš? No, tři týždně už doplnil Heby, že by mal být kurto a out, tak myslíš hmm. si, že ty týždne dokážu něco urobiť s so jeho pozíciou, alebo keď to nedokázal ne, minulý rok, tak to nedokáže ani teraz. s tím vůbec nic. Mm. Bez ohledu na výkony, kdybych chtěl 12 penalt, tak neuděláš s tím nic. <laughs> to ne, jakože to. Dobrý, no? Víš, to, to nezáleží na tom, kámo. Tak jako co měl předvíst víc než minulý rok, kdy byl výborný, to je jedna věc. A druhá věc je, že kurtoá bylo, že rok mimo, rok. A mm. stejně přišel a vlastně hned chytal. <laughs> mm. to, takže. Nějaký tady tři týdny, čtyři týdny, to neudělá vůbec nic. Nepod, prostě chytat náhradníka, až se uzdraví jednička, bude chytat znova jednička. Nic se nestane. Hmm. Jako Jediný, hmm. co co Lunina může dostat do branky, je zranění Kurtoase, nic jiného. Hmm. To je pravda, to je asi pravda. Takže uvidíme, ako se bude darit Luninovi v bráně v Ligě Majstrov. Tím se vlastně nějako už dostáváme do toho, že končíme na naší YouTube části. V tej bonusové části budeme ještě rozobírat... jenom, jenom, no, Jenom jednu věc se zbavil o těch fanoušků, fanouškách Realu, nebo teda Atletika, sorry. Jo. A já jsem si jenom chtěl k tomu vrátit, protože jsem uh, viděl jsem jako na TikToku prostě na mě vyskočilo video, kde vlastně odchází, vrátím se k United, jo, sorry, se všem, to nezajímá, ale jenom se vrátím k United, že byl to TikTok, kdy odcházel hráči a ten hák po zápase. 3-0 prohráli s Tottenhamem doma, jo a prostě fanoušci vytleskali. nebo Stratford End minimálně. A já si jenom kladu otázku. jo, jo, to to je prostě, jo, no jasně. jakoby kotel. A já si jenom kladu otázku, jestli tohle je správný přístup po 12 letech tleskat, když jsme se v píči. Za mě prostě Můžeme to rozebrat na Hero, asi to tady ne, jako nerozebírám, ale je to jedna z těch věcí, kde za mě prostě tohle není, není správný, přístup ukazovat furt podporu uh, někomu, kdo si kdo si ji prostě nezaslouží. Jakože v tomhle prostě se mně víc líbí jako ten přístup panušku Reálu, kde prostě oni to zase přehánějí, jo, ale prostě hraješ na piču, tak ti to dáme, tak ti to dáme sežrat. Výsledky jsou špatný, tak si teda mm -hmm. můžeme jako sežrat. To, že... to je celkom fajn téma na hýro, podle mě. Jo, jo, jo. Okay, tak, to, tak to probereme tam a co, co tam ještě dalšího chceme probírat? Tak probereme tam ještě toho, toho delichta, kterého jsme teda škrtli v YouTube části. A dále budeme pokračovat právě, právě tou Chelsea. Máme tam nějaké zaujímavosti, potom tam máme nějaké novinky Bayern versus Bayer Leverkusen, máme tam právě tu Barcelonu tu ich prvou prehru v sezóně a taktěž uh, novou posilu, posilu do brány. Máme tam kauzu Dembele a potom ještě nějaké také menší rekordy, alebo menší udalosti, které se udiali behom posledného týždňa. Takže yes. okrem toho budeme, jako řekl, streamovat uh, Ligu majstrov, následně potom aj streamovat tu Ligu, tam ještě nevíme, jaké konkrétně zápasy, ale Liga majstrov a Evropská Liga je opäť v režii nášho Discordu, takže ak ste na Hero a nie ste na Discordě, bežte tam a ak nie ste na Hero, tak, tak tam bežte, budeme velmi radí a nezabudnite se připojit právě na náš Discord, kde vstup môže byť trošku náročnější, protože ty je tu už silná komunita, ale dá se to nejako zvládnuť a veľa ľudí už zvládlo hmm. sa nejako infiltrovať a aklimatizovať, a keď to možno bylo trošku náročnější. Yes. V Chelsea taky bylo na začátku složité, že už si hráči zvykají. Tady nás je je Taky to tak. spoustu, ale, ale postupně se do toho dostanete. A myslím si, že ten, kdo jako je na Discordu, tak už z ní nechce prostě nikdy odejít, podle mě. Nebo úplně minimálně se stává, že by někdo zmizel, kdo, kdo sem pravidelně chodí. Takže tak, tak, díky moc všem, kdo, kdo nás podporujete, koukáte a budeme rádi, jak už říkal Velko, když se k nám připojíte a vidíme se s váma na YouTube zase příští týden. Zatím ahoj. Čau tě. Ten typ reálně vypadá, vížem, kdyby přišel či, no. někde ze čtvrtý ligy a, a, a bohatý táta mu kopl, že hej, teď budeš hrát za tenhle tým. Kam jsme utratili třeba 160 až 180 milionů euro a bude z nich nejlepší Maguire. <laughs> to je píči. A Vojtěch Česný, který vlastně oznámil nedávno, že vlastně končí kariéru po tom, co uh, skončil v Juventuse a teda odmětl Saudskou Arábiu, Dostal tu ponuku z, z Barcelony a samozřejmě povedal, že bylo by velmi nešťastné, kdyby to nezvažoval.